Audiotéka uvádí. Vítáme vás u nekonečného seriálu Tlučořovy. Aneb byli jsme a budeme. Autoři Jiří Lábus a Oldřich Kaiser. Hrají. Já, Páťa Tlučhoř. Já, Božena Tlučhořová. Já, Mirko Hýl. A já, Dominik. Mé, Růžena. A Patrik. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. To všechno je osud, že jsme se potkali na té zakázané, teda u toho rybníku, který vlastně byla nádrž, jo? Tehdy. Já nevím, Domluvili a teď jste tady, už jste tady 20 minut, dali jsme si, vy jste si dala pivíčko nakonec, jo? Já jsem si dal trošku to whisky, abych byl svěží. A teď vám teda vysvětlím, o co se... No jako stejně vám ale řeknu. Jak se jmenujete? Stojisa. Richard Stojisa. Jo. Ano. Ale řeknu vám teda, jak jste teda u toho rybníka, nebo... No. U nádrže. No, to byla nádrž, se no, zjistil. Já nevím, no. Ale že tam někdo nebyl, to mě překvapilo. No, nenapadlo vás. Mluvím. To třeba nemůžu říct. No to si děláme rozmluvečku, tak už si uděláme ještě, abyste se rozmluvili. No třeba, řekněte, šla Prokopka pro Prokopa, pojď Prokope pro Proroka. Šla Prokopka. To je slepice, to je vaše maminka. Ale to mám po mámě, právě. No, takže to je jedno. No, takže prostě, když jsme byli u té nádrže... Pojď Prokope pro Proroka, no, se říká. Jo, pojď pro Proroka, no. Tak to radši. No. A takže, když jsme byli u té nádrže a bylo tam hezký počasí, tak jsem si říkala, že klučím do té vody, jenomže nenapadlo mě, že to je nádrže, to je prostě... No právě mě taky, já jsem taky neuvědomil, že třeba... Proto tam nikdo nebyl. No proto, že tam byl ten první ochranný stupeň, no, to mě nenapadlo. A prej tam byla, jak na nás řval ten... No takový hulvát. Cedule jako kráva, no, že jo? Vstup zakázán, já jsem si to nevšimla. No já taky vůbec, já jsem tam koukal tím na vás. To byla příhoda, vám řeknu. Ale takhle, že vás tam potkám u té nádrže, to mě nenapadlo. Teď řetěz událostí, no, právě, jak tady u mě. Jak se to kolumuje. Za chvilku budu já ve vás, za chvilku, a to bude něco nádherného. Jak se to kolumuje, tak prostě to je... Cože? Co? Jak se to... No jak se to kolumuje prostě. Na těm řetězecích událostí, jak je kolumá, no, tak prostě. Jo, takhle to myslíte, tak to je zvláštní výraz. No. Tak ano, prostě, jak se to... Najednou a jsme tady. Jak se to kopuluje vlastně, tak to jste asi chtěla naznačit. No, kopuluje a prostě najednou je to tady. Že? Ano, a je to tady, tak. A já vám teďka vysvětlím ten příběh. Jo. Já už jsem naznačil, že to je příběh ženy, která neví co za sebou, má ráda pejska, pejsek pak má penu. A teď se dostanete do toho hotýlku, který si uděláme tady, to není hotel, mají dům, že? To budeme točit, potom, tam je na proseku takový jeden hotel na sídlišti. A pak to bude teda do Cán, teda do Cánu. No to bude, no tak pokud se to povede, váš výkon bude tak přesvědčivý, že vám uvěří každé chvění všeho, tak se to třeba dostane i do Cán. Jak se říkáte vy, Rostomilé, co Cán? Tak kdybyste Kanci říkala Canec, jo? Nebo takhle, že jo? Nebo Cecky, že jo? No, nebo Kecky, to jsou pak Kecky, jsou boty zase, že jo? Nebo Canada, že jo? No, nebo Kanada, nebo co chceš... Kokce, že? No tak to už jako tak fantazie. A usmíte se ještě jednou. Je, vy máte hezký úsměv. Jo. Máte krásný úsměv. Ano, a děde to ale jo. No, máte nádherný úsměv. To mě úplně odzbrojuje od všeho. Tak počkejte k tomu příběhu. A teď se dostáváme do dostáváme se do toho hotelu a v tom hotelu teďka se dostanete s tím mladým partnerem přitažlivým. No a teď on jako začne se pobídáte si a teďka má takovou senku, kdybyste měla mu vyprávět, jak jste měla těžké dětství. A to záleží na vás, to si teďka jako vymyslí. Já ten text mám napsaný, ale třeba mě budete inspirovat i vy, že by sama jako byste naznačila, improvizovala. To nevím, jestli dokáže. Já budu jako ten partner vás bude poslouchat. No a kde máte kameru? Teda kameru. Kameru mám tady takhle, vidíte, mám takhle na tu kamerku jenom to. Ona skoro není vidět. Tak začínali všichni v té Formanové. Je Forman, no jo. No. Tam něco říká. No to je významně režisér. Ano, jasně. My kamarádi byli, ježišmarie. A on žil v Americe, že jo? No žil dlouho, ano, vytvořil vynikající. Je, on měl tu, že jo? Co měl? Tu. Ne, tu, jak to se jmenuje, tak píše, ty košile. No, Martina. Skládám košile, no, to jsem četla. Ano, to je Rostomilé, ona je scenaristka.
bývala, taky ta no to vím, no. Nebo ne, ho normálně to ne. Zkáslo. Ale ne, ona je vážná. Ne, roztomilá žena. Já jsem ji taky znala, no. My jsme, když já ale jsem, ona sama přiznala, jsem, že jde po prachy. Ale prosím vás. Jasně, takže jela do Ameriky a Ježiš, takhle, tam se na ně počíhla někde. Tak na ní skočila a už ho nepustila. Jo, takhle. Já, no, ale já jsem s ní, ona byla, myslím, o 2 roky výš nebo níž na FAMU, když jsem byl. Kde? No na FAMU. Já myslím na schodech. Ale ne, ne na schodech, na FAMU. Že? Aha, no, jo. Takže no takhle, to vím, no. Že dělala, no. A to je příjemná, no. Je. Asi, já teda neznám, že jo. My jsme se znali povrchně, jenom, ale byla velice roztomilá. Takže tak, tu situaci, jo, tak teď budete vyprávět o svém dětství, jaké jste měli, aby to bylo takové dojímavé, dojemné, rozumíte? A já budu poslouchat, a my to dojíme, a pak jako se intimně setkáme potom už. Jako, to, už se nějak, to už já nějak zařídím. A kde se budeme setkávat? No tady na té posteli, tady jakože je hotel, aha. A tady se jako začne na takové to pohledy a to vyprávění. Se nekoukejte tam. Já vím, je to nebezpečné. To ale to bude dík, to nebudu já. A, jo, takhle. To bude jako se představit. To budete vy, protože mám už lezou ty bulvy. No, si se na vás podívám, tak lezou, že jo? A nejen bulvy. Ale no tak se do toho pusme. Tak prosím, jo? Jako kamera, klapka číslo 1. Ano. No tak. Co? Už. Už mám něco povídat? No tak povídejte, no to už se jako natáčí teďka. No. Tak si odložte. Tak jmenuji se Růžena. No, to už jsme si jako už jako... No to já už vím od vás, můžete rovnou... Já vím, ale já nevím. Tak já vám pomůžu. Jak se jmenuje teda? No dejme tomu, že jste jako Růžena jako v životě, jo? No tak dobře. Nechme si nema berite. Takže no. já udělám jako takhle, já se vám zeptám, vypravíte mi něco o sobě. To je šílený. No tak spuste. Já se na to nezvyknu. No tak a to nebude pak ten dych dělat. To. Jo. No doufám. No. Tak prosím. A cože mám říct? Vypravíte něco o sobě. Jo, jako, sobě. To tam třeba nebude ta moje věta, to je jako pomocná, že jo. Tak spuste. Tak jsem ze Žižkova. Mhm. Žiju u rodičů. Mhm. S mámou. Mhm. Tátou, tak mám ještě bráchu, žijeme 3+1. No to jste teda, počkejte. Jako bytě 3+1 s ledničkou. S ledničkou? No, máme ledničku. Jo, takhle. Stůl. To nemusíte mi dát všecko, že máte žehličku taky, že asi koupelnu. Žehličku máme taky, no. To s koupelnou, s toaletou, s vanou. S Janou? S čím? S vanou. No, vanu taky mám trošku, že jak se podíváte na mě, malinko mám vanu, ale jo, rozumím. Ale se sprcháčem? Jako, já bych chtěl, víte, abyste spíš vysvětlila své stavy. Prostě, tak já vám pomůžu. No tak... Prostě tak smutná. To takhle vypadám. Jako souhlasíte, že jste smutná, no? Jako souhlasím, že jsem smutná, no. No, to tam nebude. Prostě tak smutná, aby sama spuste. On tam vlastně na vás bude koukat, ten. Kdo? Vojta. Jo, aha. Proč jsem tak smutná? Já nevím, ani. Prostě najednou... No. Když to na člověka prostě přijde. Hezké. A když se to spustí... Ano. Tak to je šílený. Ale pak si vezmu Ibalgin. I Ibalgin. No, a už je to lepší, no. To se vám uleví. Jo. A všecko, co přijde a... Můžete jako do světa potom, no. Promiňte, to nerad, to jsem nechtěl. Jo. No a jsem smutná z toho důvodu, protože bych strašně ráda už měla nějaký vztah. No. Chtěla byste vztah. No chtěla, protože... Chtěla byste vztah? A... No protože já jsem ambiciózní a prostě ano. Jako chci, už to mám naplánovaný, to mě právě štve, ano. Že už mám prostě plány, ano, jo. Ano, vím přesně, ano, co chci, ano, jo. Ano, to je právě ta zábrana, kdy prostě teď nevím, jestli do toho mýho života. Ano. Prostě,
ano. Aby vstoupil nějaký cizí element, jo? Ano. Teda jako třeba nějaký vztah, prostě no. Kluk nebo něco, ano. Který vám to vlastně naruší, ano. Jo? Protože ano. Já chci prostě ano. Dělat kariéru, já ano. Prostě chci, ano. Už to mám naplánovaný všechno, ano. Prostě chci prostě mít, jenomže, no, prostě chci být ta nejlepší, prostě, protože dneska prostě to tak je, že prostě když máte životu, ambiciozitu, tak prostě chcete něco dokázat, jo? Chcete, prostě nechcete někde zahnívat, prostě jako všichni, prostě ostatní ty holky, prostě někde tamhle, prostě, jo, a chci prostě žít, prostě. No tak pojďte, budeme žít. Ano. Jo. Pojďte, budeme žít. Pojďte. Cože? Ježišmarja, vy... Co? No to je sprosťáku. No taky, no to je v roli, to je všecko role, ne. To je role, Ježišmarja. Ne, to není role, protože... Počkejte, tohle pan Kajzer zvoní. Aha, moment, já budu... Já se musím oblíknout, protože mě... Já jsem se slíkla. Ne, já se chci oblíknout. Ještě tady Kajzer. Půjďte tak, pane Kajzer, dál. Dobrý den. To je hruška, vy se znáte asi prý od nějak... Já nevím, jestli jste možná poznali, tady, co se tady dělo. Ale vy jste zkušně, vydete na tu taky kladovou zkoušku. Jsem Růžena, my se známe, ne, pane Kajzře. Ano, já si na vás vzpomínám, no. Vy jste Růžena v Tlužhořů. No, jo, jasně. Jo, tak to, hezké, to se známe, že... Já znám, ano. A já jsem vypadal ten příběh, o co jde, pane Kajzře? No, já jsem... Vy jste jako vzdálený příbuzný. Já jsem se trošku opozdil, protože tam byla nějaká zácpa. Jo. Já jsem to obešla. No, já jsem šel přímo. No, my jsme teďka právě zkoušeli takovou velice náročnější scénu. Dobře. Víte, improvizace taková to zatím. Já mám text v kostce, mám synopsi. Kdyby se to mělo, pardon, že vás přerušil, ale kdyby se to mělo točit? No, mělo by to být, prosím vás, já ještě toto léto bych to chtěl začít. Aha, tak já se podívám potom do diáře. Jo, jestli máte. A jak jsem teda slyšel to... předběžně říkal, že jo, že byste se... No, tak uvidíme, no. Je to hezký příběh. Jo. No, je to... Já teď točím Zahradníka. Co to je? Zahradníka? To je film. Aha. To je film a to dělá, kdo to dělá? To dělá Ergot Sakra, mě se vždycky plete. Havlíček. Havlíček? Ne, Havlíček. To než po smrti Havlíček, když se to stráví. Tak tenhle žije ještě. Jo, tak. Já bych ráda pomohla, ale nevím. Co myslíte? Havelka, tak. Havelka, jo. Jo, tenhle ten, ano. Co napsal o těch lidech, o těch bytových jednotkách. Ano, ty nájemníky. Jo, tak to je. A vy tam hrajete něco podobného? Já tam hraju Zahradníka, no. Jo, ty je o Zahradničení? Zahradníka? No, Zahradničení? Tak částečně taky a ten dialog, ale zvláštní na tom právě je, že já tam vůbec nemám žádný text. To filmu? Jo. A vy jste hluchoněmi, nebo co to ale je? Ne, ten Zahradník tam prostě nepromluví. Jo, takhle. To je taková zvláštnost, jo, že... A tady jste teda měl text, ale ne moc. On je po mrtvici, takže mluví špatně česky, takže má jenom takové jako... Tak to já tam vůbec právě, ani tohle nemám. I tohle tam nemáte? Ne, vy se zdraví v tom filmu? No. Ano. A jo, tam se zdraví. To je divný, takže tam nepromluvíte, to bych potřebovala. No a to už točíte, že asi ne? Nebo to už máte to mám roztočený. To už máte roztočený. A kdo tam ještě hraje? No, hraje tam Dáša Vokata. To neznám, to je nějaká Majský oči, nebo co? Že je Vokata? Dáša Vokata, no, to nevím. Jo, to je ta písničkářka. A no, ty písničky, tak to neznám. To moc nesleduju. Já ji taky neznám. No a pak tam hrajou další. Jo. Tak takhle, já jenom bych chtěl, než se rozejdeme dneska, ona ještě mi přijde paní. Ještě jedna herečka přijde, ano. Paní Konvalinková má přijít za chvíličku. Já jsem se chtěl zeptat, doufám, že mi neustříhnete ocas. Ne, to já, on je takový extravagantní právě ta postava. Já ten vohon, víte, já se na tom zakládám právě a nerad bych, kdyby... Ne, to tam necháme, ten ocas. Tam, aby to navazovalo. Ne, to bude navazovat. Já jsem se lekla. No, ne. Já jsem se lekla. Já vám to vysvětlím situaci. Jo, já se omlouvám, paní Růženko, ono to zní tak jako přihrouble, že ale... Já rozumím, ale... Já vím, že jde o vlasy. Tak ne, to je jenom, mě se napadlo právě. Já jsem teď to nechápal, já přemýšlím, jak vám sedl vaši figuru. Vy jste vzdálený příbuzný té Růženy, že jo? Co bude? A vy prostě, jak jste po té mrtvici, tak vlastně... Tak... Já nejsem ještě po mrtvici. No ne, to je jako ta... infarkt. No ne, ale jako ta postava takhle... Ta postava. Jo, ta postava, ano promiňte. No a mluvíte na ní takovým zvláštním jazykem a ona vám z ničeho nic začne rozumět, to je právě ta zápletka, jo. Tak to zkuste. Tak dějte jako, ještě jednou, já vám nerozumím. No, že budete jako něco tak jako říkat, že to nesrozumitelné a ona vás ale pochopí, ona to jediná tomu ta žena vám rozumět. Vy mluvíte trošku nesrozumitelně, já vám... Já takhle vám to chci vysvětlit, abyste viděli, jako, že vy jako budete, zkuste to, dělejte něco, mluvte jako...
tak něco nesmíte. Promiňte, ale vy mluvíte tak rychle, že vám no, tak nerozumím. Dobře, tak pobalit budu mluvit, takže prosím vás, mluvte jako já nesrozumitelně. Nesrozumitelně mluvte a no, ona vy vás bude chápat. Jo. Ano, já už to chápu. No, prostě. Tak dobře, tak jo. No. Tak si budeme tykat Ruženo, ne? Tak jo, jsem Ruženo. Ružena. Ale, já jsem Richard. Jo. Ano, stojí se. Ale Ruženko, pamatujete, teda pamatuješ, my jsme si už tykali. Já vím, no, ale to už je dávno. Tak no tak teď teror, já, no, takže ano. Tak zkuste. Mám teda... Tohle se jste ano, měl na mysli? Ale to jsou hrátky s čertem, ale to je dobré. Tak to byl další díl nekonečného seriálu Tlučořovi. A kdy bude další? Zase příště. Audiotéka. Dobře podané příběhy.